Vítám vás při sérii podcastů na téma Vztahy mezi manželi, které vám připravilo Pastoreční středisko při Biskupství Českobudějovickém. Podcast vznikl jako podpora rodinám v jejich manželství a jejich rodičovské úloze, jak se zavázali v manželském slibu. Použili jsme texty z časopisu Nové město, ve kterém se tomuto tématu věnovali nejrůznější odborníci – Dále se svolením nakladatelství Paulínky citujeme texty z knih Stormy o Martijenové s názvem Síla manželčiny modlitby a Síla manželovy modlitby. První díl je vzat z časopisu Nové město číslo 4 lomeno 2014 a je nazvaný Ano navždy. Mnoho lidí se dnes bojí definitivních rozhodnutí na celý život, řekl papež František v odpovědích na otázky snoubenců na svatopeterském náměstí 14. února 2014. Zároveň jim dal cené rady k tomu, aby toto ano bylo opravdu trvalé. Uvádíme výběr z jeho myšlenek. Pokud je láska vztah, je to skutečnost, která narůstá. Jako příklad můžeme říci, Podobně jako se buduje dům. Nechcete ho zakládat na písku citů, které se objeví a zase zmizí. Nýbrž na skále skutečné lásky, lásky, která pochází od Boha. Manželství není zdařilé pouze tím, že vydrží. Důležitá je jeho kvalita. Úkolem křesťanských manželů je být spolu a umět se milovat navždy. Proste Ježíše, aby rozmnožoval vaši lásku. Pane, dej nám dnes naši každodenní lásku. Nauč nás milovat se, mít se rádi. Čím více se mu svěříte, tím více bude vaše láska navždy schopná se obnovovat a přemáhat všechny nesnáze. Společný život je umění trpělivá, krásná a uchvacující pouť. Toto každodenní putování má svá pravidla, která můžeme schrnout ve třech slovech. Dovolíš, tedy smím, děkuji a promiň. Smím? Mohu toto udělat? Zamlouvá se ti to, že to takto uděláme? Podnikneme toto? Vychováme děti takto? Chceš, abychom si dnes večer někam zašli? Žádat o dovolení znamená dokázat zdvořile vstoupit do života druhých. To není vůbec jednoduché. Bravá láska se nevnucuje s tvrdostí a agresivitou. Zdvořilost lásku uchovává. Dnes je v našich rodinách, v našem často tak násilném a přezíravém světě zapotřebí mnohem větší slušnosti. A s tím je možné začít doma. Děkuji. Zdá se, že je snadné toto slovo vyslovit, ale víme, že tomu tak není. Přitom je tak důležité. Učíme je říkat děti, ale pak na ně sami zapomínáme. Pamatujete se na Lukášovo evangelium? Ježíš uzdravuje deset malomocných, avšak pouze jeden přichází zpět, aby mu poděkoval. A pán se ptá, kde je těch zbýlých devět? Toto jež platí pro nás. Dokážeme děkovat? Není to jen zdvořilé slůvko, které používáme na venek, abychom působili vychovaně. Je nutné umět poděkovat jeden druhému, aby manželský život dobře pokračoval. Promiň. V životě se dopouštíme mnoha chyb a omylů. Všichni chybujeme. Neuplyne den, abychom nepochybili. Bible říká, že i ten nejspravedlivější zhřeší sedmkrát za den. A tak když, jak chybujeme, je nutné také používat toto prosté slovo. Promiň. Většinou každý pohotově obviní druhého a sám sebe ospravedlní. To už začalo u našeho otce Adama, když se ho Bůh zeptal, Adame, jedl jsi z tohoto stromu? Já ne, to ona mi ho dala. Obvinovat druhého, abychom nemuseli říkat promiň, prosím o odpuštění. Učme se uznávat vlastní chyby a prosit o odpuštění. Promiň, jestli jsem dnes zvedl hlas. Promiň, že jsem kolem tebe prošel a nepozdravil jsem ti. Promiň, že jsem přišel pozdě. Že jsem tento týden s tebou tak málo mluvil, že jsem příliš mluvil a nikdy nenaslouchal. Promiň, že jsem zapomněl, promiň, že jsem byl rozlobený a vybil jsem si to na tobě. Můžeme říci si tolikrát denně, promiň. Také takto křesťanská rodina roste. Všichni víme, že neexistuje dokonalá rodina ani dokonalý manžel nebo dokonalá manželka. Ježíš, který nás dobře zná, nás učí jednomu tajemství: nikdy nezakončit den, aniž bychom vzájemně požádali o odpuštění. Aniž by se k nám domů a do naší rodiny vrátil pokoj. Je normální, že se manžele hádají, ale je tu vždy ještě něco jiného. Pohádali jste se, rozlobili jste se, možná létali talíře, avšak, prosím, pamatujte si. Nezakončete nikdy den bez toho, že byste se usmířili. To je tajemství k uchování lásky a k nastolení pokoje. Není nutné pronášet krásná slova. Někdy stačí jen gesto. Naučíme-li se žádat vzájemně o prominutí, odpouštět jeden druhému, manželství potrvá a půjde ku předu. Manželství je také každodenní práce. Dalo by se říci řemeslnická práce, klenotnická práce. Je třeba růst také lidsky, jako muž a jako žena. Vzájemně si umožněte růst. Počínejte si vždy tak, aby druhý rostl. Dnes jsme slyšeli první díl z cyklu Vztahy mezi manželi s názvem Ano navždy. V dalším díle se budeme věnovat tématu manželství mezi pokřtěným a nepokřtěným.